Já se jmenuji Václav Šindelář, narodil jsem se před 20 lety v Mladé Boleslavi, což byste o mě určitě měli vědět, a jsem... Co jsem? Jsem muž, to je všechno, co potřebujete vědět o mě. Moje postava se jmenuje Viktor, myslím, že nemá příjmení. A hrála se mi dobře. V určitých pasážích hrála se mi dobře, protože Viktor je jednak šprýmař, komediant a obecně veselá kopa, což by tak nějak korespondovalo s mojí náturou. Na stranu druhou to má být pařmen, příležitostný narkoman a člověk libující si v všemožných omamných látkách, což teda se mnou ani trochu nesouvisí a nekoresponduje. Nicméně převažují pozitivní emoce z mého angažmá v tom filmu a jsem za to rád, byť tam tedy, jak už jsem zmínil, nastal jistý charakterový rozpor. Kde jsem čerpal inspiraci? No tak, jak jsem řekl, pro tu první půlku té postavy, to jest tu půlku veselou, humorno, třeskutou, tak to jsem čerpal v sobě, hluboko v sobě, a tu druhou, tam jsem trošku tápal, protože je to zajímavý, ale já celý život nepiju cigarety, nekouřím a tak všelijak podobně, takže to jsem se snažil předstírat, že jsem v tom zběhlý a že už jsem to někdy dělal. A výsledný efekt nechť posoudí diváci. Nejhorší? No, ono je to hrozně klišoidní, ale to, jak je to dlouhý. Ono prostě točení je dlouhý a z tohohle důvodu já třeba mám radši divadlo, protože tam se sice zkouší, je to taky dlouhý, ale je to takový jako ličtější. To prostě ten film, jak se dělá jako na ten efekt, tak je to takový prostě a jednoduše dlouhý. Pozvu vás na film, přijďte na film. Přijďte na film, hraju tam Viktora, budete se bát, možná mě, možná někoho jiného, možná nikoho, a bude veselo, ale rozhodně přijďte, protože si myslím, že na to, jak ten film v určitých ohledech je punk, tak se myslím poved. Velice, velice se poved.